Si můžeme dát ven, že máme takhle docela slušný. Hodně. No já myslím, že bezva. Mám ty kravaty motivka, to je super. Tak, o co teď půjde? Ivo, já teď musím pojít takhle na stranu. Dámy a pánové, tohle kouzlo je to vlastně takový karetní kouzlo. Mám tady balíček karet. Pavle, je důležitý, je to normální balíček karet? Naprosto. A jak mi vysvětlíte toto? To s normální balíčkem neuděláte. Dobře, budete potřebovat normální balíček karet. Ten mám přímo tady. Dámy a pánové, je to kouzlo s kartama. Já vás teď poprosím, každá karta je úplně jiná. Já vás poprosím, řekněte si kdykoliv stop. Výborně. Vezměte si tuhle kartu. Nebo počkejte, vy nesmíte vidět, já jsem zapomněl. Je to tahle ta karta, já ji musím ukázat takhle nejdřív divákům, to je důležité, aby viděli všichni diváci. Vy jako jediný ji nevidíte, Ivo, můžeš za můžete ukázat tenhle. Možná to známe to kouzlo, je to taky to, vyberete si kartu a pak se možná najde. Takže je to tak, výborně. Vidíte? Vidíte? Tak, já teď tu kartu vezmu a dám ji přímo do prostřed toho balíčku. A vy, jak jste tady teď dneska za to kouzelníka, nebo kosmonauta, tak je teď na vás, abyste tu kartu našel. Máte jeden pokus. Je to ona? Je to ona? To není ona. Ne. To není ona. Není? Dobře. Tak jako další kouzlo máme tady ještě jedno kouzlo. Budeme potřebovat asistent. Nějakou asistent z publika, může to být kdokoliv, ale aby jsme to nezdržovali, tak si dáme asistent. Pavla? Pavla! Jako asistentka máte takovou šanci dělat takový kouzlo, kdy tady ten provaz projde přímo skrz vaše tělo. Je to neuvěřitelný. Já vezmu tady ten provaz, jsou dva, aby to bylo opravdu pevný. Takže já na to tady prostrčím. Nemusíte se ničeho bát. Takhle to prostrčíme. Dělám si srandu. Ivo, můžu poprosit o pomoc? Peníze budu potřebovat. Peníze? Peníze. Peníze jako to na souzdy? Dobře, tak to dáme bez peněz. Nevadí, takhle prostrčíme skrz, já tě Ivo poprosím, jo? No. Takhle to, takhle prostrčíme, takhle, výborně. Tak, a teďkon. To projde skrz tělo. Musím to ještě zavázat, takhle. Pana Pavla, jo? Jo, přesně tak, takže takhle to obmotáme. My budeme počítat do 3, Pavle, a na 3 strhneme ten provaz, ten provaz projde přímo tím vaším tělem. Je to neuvěřitelné. Připravte se na to? Nebude ho to bolet? Nebude to bolet. Jenom chvilku. Takže, možná projde něco víc, ale uvidíme. Tak, Pavle, připravíme se. 3, 2, 1, teď! A je to neuvěřitelný pro vás. Neprošlo. Dobře, Pavle, položte se na chvilku a budeme pokračovat. Máme tady modní přehlídku, jste jako první model tohoto večera. Jak se cítíte? Dobře, nemusím to ani říkat. Je to neuvěřitelné, dámy a pánové, jestli si pamatujete tu kartu ze začátku, tak většinou ty holky, tu kartu mají někde zastrčenou. To nikdy neudělám. Se někam šáhnout, ale zkuste třeba tady za tu... To bude nová promotka na Facebooku. Je tam jedna jiná karta. What you got going on behind those eyes closed?